Jen Zdeněk Kvajs, CrossFit Praha. Já teď v ruce držím jarní kolekci Nano Reebok CrossFit. Je to 3.0 a tyhle ty modrý mám poprvé v ruce, jinak s tou strojkou jsme docela obeznámeni, už byla na trhu minulý rok. Bych řekl, že proti dvojce tam jsou dvě základní změny a myslím si, že z toho udělali mnohem lepší botu, než byla 2.0. A to je to, jedna z těch hlavních věcí je, že trošku udělali lepší podrážku, která trošičku víc vydrží, kterou pro natáhli nahoru a je to udělané proto, aby se ty boty tady nepáraly a nerozdělovaly. Na to, aby se tam dalo líst na poprovaze nahoru dolů. Tady jsou zpevnění, tam říčka je úplně skvělá věc. Kopy to zůstalo stejný, co se hodně ocení lidi, kteří mají širokou nohu jako já. Prostě ta noha tam má přírodní prostor, úplně naturalistický prostor. To další věc je, že mezi dopadem na špičku a mezi dopadem na patu jsou jenom 4 mm rozdílu. To je taky jedna z věcí, co mám na takovýchhle botech rád a proč je rád nosím. Jedna z dobrých věcí na této botě je, a někdy u běžeckých to trošku vám na to trošku zapomenou, je tohle, že se dá vyndat ta vnitřní vložka. Dá se hodit do pračky, protože třeba v létě já v těchto botech cvičím a asi spousta dalších lidí, protože se v nich dá cvičit na boso, tak v nich cvičíme na boso a tohle to je skvělá věc. Dá se to vyndat, dá se to vyprat bez toho, aby jsme museli brát celou botu, aby se bota zničila. Takže tohle se dá vyndat a když se zničí ta vložka, tak se dá vyměnit. Je to docela zase někdo chytrý na to, někdo přišel, že by to tam mohli takhle udělat a ne u všech sportovních bot to je, tady u tý to je a je to fakt dobrý na to, aby úplně nesmrděli. Já jsem, když jsem měl možnost vyzkoušet si jedničky, měl jsem možnost cvičit ve dvojkách, teď mám možnost cvičit ve trojkách a musím říct, že ty trojky se doopravdy hodně povedly a já jsem ještě neviděl ani jedny z těchto bot úplně rozbitý. Jo, a to jsem viděl lidi, co v nich cvičili dlouho. Já sám v nich cvičím dlouho, používám je v tělocvičně na chození. Když potřebuji jenom někam rychle vyběhnout z tělocvičny, tak je používám na to. A ještě jako podrážka je vyrobená úplně skvěle. Nevodírá se nic. A ty boty, jak jsou široký, tak se netrhají na stranách, což si myslím, že je problém teď většiny bot, protože spousta lidí má širokou nohu, hlavně v tomhle cvičení, kdy potřebujeme co nejlepší kontakt se zemí. To. Na druhou stranu ta podrážka na to, jak je pevná a jak je pevná, ta bota tak je hodně flexibilní. No? A neměla by se vládat udělaný těma drážkama, jak je to tady rozdělené všecko. Asi hodně nějaký hodně chytrý lidi na to přicházeli dlouho, aby tohle to mohli udělat. Zase, pod patou pevná, hodně pevná. Já, když cvičíme, jak někdy cvičíme s nějakýma těžšíma váhama, a tak tyhle ty boty, protože jsou tak strašně univerzální, tak já můžu jít z toho, že budu dělat nějaký těžký dřepy, nebo něco těžký pro mě a můžu s tím vyběhnout. Jo, můžu klidně běžet 5 km v nich, protože vím, že mi z toho nebudou bolet nohy, ta bota mi nikde nespadne, ta bota se mi nerozpadne a jako slouží velice dobře. Je to fakt nejuniverzálnější bota, co jsem kdy měl a ten rozdíl mezi dvojkou a trojkou je, tam udělali takový změny, které vedly jenom k tomu zdokonalení té boty. No, je to fakt skvělá univerzální bota. Budu ji doporučovat horem dolem, protože ta se jim fakt povedla.